taky tam můžeš, až budeš do školy, jo? To je jenom pro dětičky ze sednouce. Bude dobrý. No. Jenom pro dětičky ze školy. Thank you.
co říct. Hele, já taky brečím a to v té třídě nejsem. Ne, přátelé, já vám něco musím říct. No, všichni to točí. Andrejka, krom toho, že teda předává třídu na vyšší stupeň, tak taky se loučí se školskou školou, takže Andrea Hübnerová, její pátá třída. Určitě se podívejte na výstavu. Já bych chtěl ještě jednou touto cestou poděkovat deváťákům.